Vítejte u 11. epizody PS podcastu, vašeho měsíčního podcastu, tentokrát výjimečně s daným cílem, a to review jednoho z nejpopulárnějších seriálů v současnosti, a to Breaking Bad. Breaking Bad. Ještě jsme se neshodli, jak přesně tento segment pojmenovat. Co udělal? Kdy, co jsi udělal? Znělku. Výborně. OK. A už je to v high v tuhle chvíli. Dobře, každopádně. V tomto podcastu se pokusíme analyzovat tento seriál a předat našim divákům jasný důvod, proč se na něj podívat, nebo jestli vůbec se na tento seriál podívat. A než začneme, tak si dáme takový malý update, co jste teďka jako v poslední době viděli, nebo jestli na to máte čas, nemáte čas, co byste doporučili našim divákům. Na rychlý úvod, Maruško. Jo, no hej, já jsem viděla Dexter, Breaking Bad jsem viděla na přelomu letošního roku, takže prosinec, leden zhruba, a viděla jsem to docela aktuálně. Byla jsem z toho teda dost hotová. A teď koukám, jakože já mám strašně málo času, ale teď koukám jako tak na Dextra po večerech, takovej rewatch, a jinak sleduju z aktuálních seriálů s doháním Agents of S.H.I.E.L.D. a koukám na akorát na Flash a Arrow, což je teda hrůza, a na nic jiného moc nemám čas, no. Co vy? Okay. To zjíst? Já moc zase taky nemám čas, takže jediné, na co koukám každý týden, na Better Call Saul, což je vlastně prequel a spin-off jedný z postav Breaking Bad. Ale je to z prostředí právníků, takže je tam spousta právničiny, ale dělají to ty samý lidi a je to na tom vidět. Je to dobrý nebo špatný? No, je to zase trošku jiný, ale jako máš vždycky radost z toho, když se tam objeví nějaká známá postava z Breaking Bad. A je to zase jako úplný jiný prostředí, no. Ale střih a podobné postupy a neobvyklý úhly kamery, to je absolutně stejný. A to je ten soundtrack jihanskej, protože je to samý. Takže dobrý. Já se pořád dívám na spoustu věcí naraz. Vyzdvihl bych čtvrtou řadu Agents of S.H.I.E.L.D., která je zatím nejlepší. A řady Arrow a Flash, na co se dívá Segra, jsou tě katastrofální. Jsou, no. Tohle z těch je taková guilty pleasure. A Supergirl je daleko lepší v tohle z toho momentě, než oba ty seriály. Já nemám čas začínat nic novýho, no já se prostě... Ani Sherlocka jsem ještě neviděla. Oh, snap. Ale chystám se na to. Jakmile, jakože příští týden skončí zkouškový a pak to začne. No, takže... To byl ještě skončí zkouškový, ty se máš. No, jakože... Tak příští týden to bude divoký, já to mám vždycky všechno třeba v 5 dnech a pak mám klid. Výborně. Tak, přejdeme tedy k našemu hlavnímu tématu. Breaking Bad. Pokud vás diváci zajímá akorát verdikt, jak se nám ten seriál ve skutečnosti líbí, nebo nějaký skóre, tak přeskočte přesně na 40. minutu, protože tam se to rozvíte. Dobře. Po 40. minutě vybereme seriál na příště a možná se budeme bavit o nějakých spoilerových částí, ale ta první 40-minutová část bude bez spoilerů, nic jako se nedozvíte. Tak jako spoilerů třeba po druhý řadě, víš co? Musíme něco říct o tom. Samozřejmě řekne ten setup, že, toho seriálu a trochu, co můžeme čekat, ale pokusíme se nespoilovat. Tak jo, Breaking Bad, cítí se někdo z vás na to, aby podal nějaký shrnutí? Jednoduchý? Já to klidně podám, ale tak jako Kozís je takovej nejvíce svěcenej, takže klidně můžu. Klidně to podej ty, abych se do toho zabředl a moc složitě bych to popsal, takže to se nechávám. Jo, dobře. No, tak Breaking Bad je seriál z, myslím si, z Novýho Mexika, Albuquerque, right? Sure. A z současné doby a je to o hlavní postavě Walter White, je to učitel chemie na střední škole, který mu diagnostikují rakovinu plic. A on je strašná hlava, on je strašně chytrý a rozhodne se, jelikož nemá pojištění, tak se rozhodne, že si na tu chemoterapii musí vydělat nějak jinak a začne prostě vařit drogy, perník. A od toho se to pak všechno odvíjí. Je to vlastně zobrazení toho, jak ten člověk, který vůbec nepatří třeba do těch drogových gangů a do téhletý scény, do tohohle podsvětí, tak se v tom orientuje a čím dál tím víc se do toho trošku propadá. Tak. Hezky řečeno. No a vlastně ten důvod, proč to začne, je, že se seznámí s jedním svým starým studentem, který právě v tomhle snom jede. A vlastně celý ten jeho postup vyrábění toho methu se efektivní. No, můžeš být říkat metamfetamín nebo perník, nebo pervitin. Jakože, když budeme říkat meth, tak se z toho poprskáme. Okay.
Dobře, ten seriál není tak asi úplně známý mezi našima známýma, bych tušil, že to viděl pár lidí a nejspíš kvůli nám. Dokonce i já jsem to viděl kvůli Kozízovi, že jo? Ok. Protože Kozíz je takový dobrý zdroj zajímavých seriálů. Děkuji. Anyway, on ten seriál i vyhrál nějaký ocenění, jestli se nepletu. Jakože určitě. Emmys a tak. Takže a... Je to Stacy v tom, jak jsou v Podfukářích a ona mluví s tím Bradem Pittem a říká, najdi mi informace o Bradu Pittovi a ona mu tam otevře tu IMDb, kde prostě nic není. No, to byste museli vidět. Já to viděl. Jo, jasně. Já jsem chtěla tak jako to zamluvit, než to vygooglím. Myslím, že začínáme perfektně, to je ten nový segment podcastu, ani jsem vás nepředstavil na začátku, čili ahoj, já jsem Pavel, váš hlavní moderátor a se mnou tu jsou Maruška. Ahoj, já jsem vedle Pavla. A rozhodně ne drogově závislý Kozíz. To bude peklo tohle se stříhat. Čau! Já to takhle nechám, víš co? Hele, vyhráli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, minimálně 14 Emmy a nějaký další věci. Ale 14 Zlatý Emmy. Globy, ne? Pátá série, to vyhráli oba dva hlavní herci. Jo, dva Globy myslím, vyhráli. Že seriál. A nějaký Satellite Awards. No prostě mají fakt hodně, podle Wiki. Mají fakt hodně, no. Každopádně souhlas na internetu, že je jeden z fakt těch úplně top tier nejlepších seriálů. 110 cen mají. Čímž jako my výborně souhlasíme. A dokonce ta kvalita, i když šlo o 5 sérií, tak řekl bych, že neklesla vůbec, což je jaký známku velice dobrýho seriálu. Já si taky myslím, no. Možná i šla nahoru, protože byl tam nějaký vývoj, ta první série, lidi říkají, že byla taková nemastná, neslaná, a pak se to rozjelo pořádně. To mně přišlo, že i ta první byla jako dost nadupaná. Mně taky, ale to je prostě, co jsem se dočet. Mně to taky přišlo, že to bylo super. Mně to hrozně chytlo už od toho prvního, druhého dílu a byla jsem z toho úplně... A mě to chytlo hnedka od prvního záběru, že to začíná tím, jak prostě vzduchem poletujou kalhoty. To jo, trenky, ne, kalhoty, okej. Okay. Jo. Jeden z nejlepších prvních dílů, který to prostě chytne a nepustí. Jak jsme se k tomu dostali, dobrý nápad, takže... Jak to mám dobrou storku, ne, není to dobré. Kozíc je asi první, kdo to viděl, předpokládám. Je to viděl v roce 13. Kde se k tomu dostal? Já jsem se na to díval, když začala běžet pátá zrovna. Což bylo super, protože jsem nemusel ani moc čekat, aby se na to dělal celý. A co byl ten důvod první impuls? Protože o tom v mém okolí všichni básnili a četl jsem o tom jenom samou chválu a koukal jsem, že jako já často z toho přes torrenty, tak koukám Netflix, seriál jo. Měl úplně jako nejvíc vlastně sídů, co jsem viděl za dlouhou dobu. To ještě nejeli ani Hry o tu, nemyslím. Tak jsem si řekl, že to zkusím, no. Že půjdu s Davem a vůbec to neudělám. Hezky. Jako se všema ostatníma. Já to mám jednoduchý. Já teda vždycky, když se Kozíz jednou za dva měsíce objevil divadlo, tak jsem se zeptal, jestli je nějaký dobrý seriál. A to se to jednou prostě padlo. A pak jsem si to pustil. To je všechno, co je celá moje storka. A teďka se gra všichni na pětě už čekají, co je ta dobrá storka. Není to dobrá storka, je to storka, všichni mě znáte. No, prostě já jsem byla v Brně a... a byla jsem tam s Jaroušem, což je náš bratranec. Znáte ho. Znáte ho z minulé epizody. Možná. Z minulé epizody. A byli jsme na Hukonu. A my jsme ten první den prostě šli na ten Hukon a ten Hukon byl tak strašně špatný. To měl jakoby být convention o doktorovi Hu. A my jsme z toho byli tak zklamen, že jsme se rozhodli, že půjdeme pryč. A šli jsme ke mně na byt a řekli jsme si, že se podíváme na nějaký seriál a stáli jsme si Breaking Bad. A to bylo, proto jsem se na to podíval. A viděli jsme spolu dva první díly. A mě to hrozně chytlo. Ale pak jak Jero už odjel, tak mi byl blbý, jako se na to dál koukat sama. A on se na to nekoukal a já jsem si to pak stáhla a úplně mě to hrozně pochytilo. Bylo to fakt dobrý. Ok, bezva. Takže tohle je taková ta objektivní stránka a teď se může vrhnout na analýzu samotného toho seriálu. Takže máme to tu hezky rozčleněný. Kozíz, pověz nám něco o žánru. Je to určitě snadno zařaditelné. Ano, vážení přátelé, já mám tu nevděčnou úlohu popsat žánr tohoto seriálu. To je obtížný
Vzhledem k tomu, že třeba každý díl by se dal jako klasifikovat do jiného žánru, třeba uvedl z třetí série 10. díl, což je Moucha, Fly. To je vlastně díl celý, který se odehrává v té obrovské podzemní laboratoři, kde se vaří perník. A je to spíš taková vhled psychologický do jedné z hlavních postav, tedy do Wolfa Whitea, že on se cítí vlastně stejně plapen jako ta moucha, kterou on se snaží zlikvidovat. A vlastně 45 minut on se snaží zabít mouchu. To je všechno, co se tam děje v tom díle. To byste taky mohlo být naše otázka, je tenhle díl dobrý nebo hrozný? No, ten díl je absolutně geniální. Pojďme začít tím nejkontroverznější. Já ho přeskočil, že jsem dělal absolutně geniální. Já taky. Ale tady ten díl obzvlášť, mě strašně chytilo. Protože to bylo zase něco jiného a zase jiný pokus vyjádřit to, co se děje v hlavě postavy. Tak no. Já vím, že to okamžitě derailnu tohle tu konverzaci, ale vlastně to jde teda o tu inovaci v těch seriálech primárně, kdybychom se měli nějak klasifikovat. Aby tě to nějak prostě jakože úplně dostalo jinam, než čekáš. Chápu to dobře? Jo. No, dává ti to možnost se na to podívat prostě z různých úhlů. Tady se snažím prostě, aby naši diváci jako tušili odkaď k tomu, kterýho přistupujeme. Segre, co je pro tebe jako důležitý víceméně? Pro mě to musí jakoby ve mně to musí jako nějak jako zatrnout emočně, že jako mě to musí donutit přemýšlet prostě nad věcma, jakože který se mně sice v životě nikdy nestanou, ale úplně mi to jakoby poskytne možnost prožít nějaký situace a úplně prostě mě to poskytne možnost cítit jiný emoce, než by můj reálný život mi dovolil. A taky to musí být trošku jako překvapivý. Nesmím v těch seriálech vidět moc očividně takový ty tropes a takový ty jakože věci, co jsou všude ve všech seriálech. A když je tam prostě něco jiného a nedokážu odhadovat tu zápletku, jako třeba v sitcomech, tak prostě mám hned ten seriál radši. No, já strašně teďka přemýšlím, jaká je moje klasifikace, řekl bych, že asi někde mezi prostě. Jsem schopný teda dívat se asi na nějaký horší věci, protože ten příběh je pro mě úplně nejdůležitější, no. Aby to jakože nějak bylo uspokojivý, řekněme, z toho hlediska. Každopádně, pojďme se vrátit k tomu žánru. Tak specifikoval si jednu epizodu, ale kdybys to měl nějak... No, ale jako, abych to jako v celku... Jsou tam nějaký trendy, že jo, vlastně, během toho seriálu? No, jasně, jako měl by to být krimi seriál s přesahem do dramatu. Krimi to je asi jasný, protože se to odehrává prostě v tom drogovém prostředí jižního státu, který hraničí s Mexikem. A to drama, protože hlavní postava má rakovinu a snaží se s tím nějak bojovat a vlastně hlavní ta západka se snaží sehnat peníze pro svou rodinu, až nebude. Až umře. Živej. Takže tak, ale jinak jakoby z televizních žánrů se Breaking Bad počítá do quality TV, takzvaný, což je prostě jakoby specifický žánr kvalitního seriálu, který je v celku vysoko rozpočtový. A co se tam ještě počítá do takový quality TV? Teda dva, tři příklady. No já bych tam třeba počítal i Game of Thrones, tím, že vlastně si to soustředí na ty složitý vztahy mezi postavama a by to hlavně vysoký rozpočet. A že se na to dívá spousta lidí. To je tak asi stručně k tomu žánru, ať se nezrkujeme. Já tam jakože chytil občas prvky temného nebo černého humoru hodně, nebo takové, hlavně na začátku, prostě, že občas měli. Nebo jako dá se to zařadit jako žánr vůbec, nějaký černý humor nebo tak? No právě těžko, protože vlastně ten celý seriál je o vývoji jedné postavy, že jo? A on se začíná jako protagonista, ty si s ním soucítíš, ale vlastně až postupně už vlastně od druhé série se z něho stává antagonista a totální sociopat.
Takže vlastně jakoby samotný ten seriál je o vývoji, takže se jako těžko zařazuje do nějaký špatulky jako pevný. Abych možná vyčistil tu terminologii, on je protagonista celou dobu, že jo? Akorát je v záporák pak. No, tak. Ale, jo. Ale antagonista prostě, je ten, kdo pracuje prostě proti, vlastně proti protagonistovi. Jo. No, on je tam právě ten rozdíl mezi těma termínama. Myslím. A jakože vím no. Přesně, co říkáš, ale... Jakože je tam tohlesta... Ne, tak běžně protagonista je jakoby kladná postava, no prostě jako hlavní ne, postava, antagonista je záporák. Co se ti nezdá? No tak to není právě, že jo. Protagonista je ten, jako který z jehož pohledu vidíš ten příběh. A to je Walt, že jo, celou dobu. Antagonista je ten, kdo jemu stěžuje život. Takže všechny ty dobrý i zlý ostatní postavy. Ale on se sám stává antagonistou, že on se taky sám stěžuje život. No stává se antagonistou pro svý nepřátelé, že jo. A není to vyprávěný okay, jenom ne. Z jeho pohledu. Je to vyprávěný z pohledu i Jesseho Pinkmana, i toho jeho Henka, z pohledu Skyler, z pohledu různých postav. No vidíš, a Henk je právě antagonista, jasný. Vůči té hlavní postavě. No. Ale to jedno, to si vyříkáme někdy z pěstva o nad pivem, nebo ano, tak. Ano, to teď mě nepřesvědčí. A vše tak musí být akademické. Ok, to je jedno, to je jedno. Další věc je příběh, který jsem přiřadil sobě. Ten příběh je velice jakože tight, všechno tam dává smysl, což je super věc na každém příběhu. A zároveň jakoby nesnaží se to nějak uspěchat, dávají si svůj čas prostě s každým tím důležitým vývojem, aby divák pochopil, proč ta postava dělá, co dělá, i když s tím nemusí souhlasit. Nebo právě, když s tím nemusí souhlasit. A v tu samou chvíli jakoby dokáže překvapit. Protože některé ty momenty, ano, občas se tam stane něco jakože docela random, ale tej zápletce to taky pomůže. A nic jakoby tam nepřipadá člověku levný, nebo... Vlastně, co se snažím říct, že příběh dává smysl a je velice kvalitní. I když to třeba nemusí být příběh, se kterým, jako který by se mi úplně líbil z toho hlediska, co přesně se tam děje. A... Kdybych teda něco měl vyzvednout, tak by to byla asi ta detektivní zápletka, kdy se vlastně Voltovo Tchán? Ne, to není Tchán. Brother-in-law prostě, brácha jeho... Ne. On je akorát manžel sestry jeho manželky. Když to říkám dobře. Snaží odhalit vlastně, kdo vaří ty drogy a je to celou dobu Walter. Tak to je jeden z mých oblíbených úseků. No a já se tady snažím vařit, protože Segra musela si vyřídit urgentní hovor, už asi 5 minut tady není. Takže kdybys měl něco říct s tom příběhu, Kozís? Příběhu. Mě třeba zaujalo, že standardní třeba postup u různých seriálů je, že máš sérii jakoby na jeden rok nebo na nějakou určitou dobu a třeba tady celých 5 sérií se odehraje během pouhých 2 let. Přitom 4 série se odehrají během roku až půl. Tak nějak. Což je vlastně nestandardní taky rozdělení té časové osy. Aha. Bych taky velice ocenil, že prostě pro tvůrce nebylo důležité se řídit nějakýma jednoduchýma prostě bodama, ale právě tím, aby správně přenesli ten příběh. Protože u toho jeho seriálu nejsilnější příběh. Samozřejmě i postavy, ale právě velice dobře vykonstruovaný příběh, kde všechno dává smysl, všechno do sebe zapadá. A to je nejdůležitější pro ty tvůrce. Rozhodně. Tak jo, sekretu pořád není. Přeskočme teda ke scénáři. Scénaristicky Kozíc jakožto expert na toto téma. No, tak to nějak okomentovat. To jsme vlastně jako teďkom tak už nakousli, že, a ty jsi to sám říkal, všechno tam do sebe zapadá. A pokud ta jakože už asi nevěděli co, tak udělali trošku takový to psychologický deus ex machina a prostě udělali to, že je to nějaký vnitřní pohnutek té postavy, která tím si zkomplikuje život, ale zase posune ten příběh a ten děj nějak dál.
scénář je, je to založený na prokreslených postavách, který opravdu většinou jednají absolutně logicky, nebo ta vlastně hlavní postava Walter White je velice chytrý člověk, který vždycky se snaží jednat z nějakého nejdřív morálního hlediska, jestli jako je to špatný nebo správný. Taky otázka, jestli tam někdy bylo to morální hledisko vůbec u něj. Že? Tam je ta otázka, jestli tam vůbec u něj bylo někdy morální hledisko. No jasný, tak jako první série je vlastně celá o tom, ne? Že on se musí potom rozhodnout vlastně zabít toho Crazy 88, nebo jak se jmenuje, Crazy 8. Toho, co měl spoutanýho ve sklepě u Jesseho Pinkmana. A vlastně on se rozhodl ho nezabít, ale prostě ty okolnosti vlastně ho dovedly k tomu, že on to musel udělat. Jakože vlastně to byla trošku berlička, ale vlastně taky navedení té postavy, nebo vlastně Walter White on furt neustále chce seknout s tím a až do nějaký čtvrtý série víceméně, nebo dokonce třetí, s tím chce seknout a vlastně brání se nějakým způsobem tomu svýmu osudu, aby nebyl ten zlý mafián. Ale nakonec prostě okolnosti ho k tomu dovedou a nakonec on se s tím smíří a prostě přestane lhát, že to dělá pro svou rodinu. On to vždycky dělal sám pro sebe, protože se cítil dobře. Což je... Možná trochu už zabíháme do spoilerů. No, ano. Ale což je další velice silná stránka tady toho seriálu, že prostě se nebojí říct pravdu o skutečných motivacích těch postav. Ale ono je to možná i v tom, že tam takovýhle temný motivace jsou vůbec, že jo? V ostatních seriálech. Právě. Jako většinou je tam nějaká láska nebo tak, nebo něco prostě úplně jakože levnýho, řekněme. Hmm. Tady fakt řekli, jako líbí se mi mít peníze, líbí se mi mít moc. Hmm. A to je to dobrý. Hmm. Ale teda... Protože, to, co se nebáli udělat, je udělat z protagonisty právě úplně jakože zlýho člověka, řekněme. Hmm. Protože většina seriálů by se bála, že jo? Americký divák, nebo aspoň mi přijde, jo, potřebuje hlavní postavu pro něk, se kterou může sympatizovat, že jo? A tady to zahodili úplně, v nějakém bodě. Oni to tak zvláštně přetransformovali, že ty přistoupíš na tu hru a já jsem se jako fakt nachytával na tom, že prostě já jsem mu fandil strašně, když on tam prostě zabíjel už jako desítky lidí vlastně. Tak jako úplně v pohodě, ale jako to zní sebe divněji, to sebe hůř, ale prostě já jsem mu v jeho počínání vždycky fandil. No jako on postupně překračuje ty různý hranice a asi individuálně na každém, kde jakoby už je to moc prostě. Já se taky musím přiznat, že jakoby jsem si to užíval, tu jeho hru prostě, řekněme. A tam musíme zmínit i ještě na obvyklost toho seriálu, že obsadili do hlavní vážní role vlastně skomírající a už napůl neznámou komediální hvězdu ze sitcomu, Briana Cranstona. Což bylo taky velice odvážný ze strany tvůrců. Nakonec jsem to tam vyplatilo, protože to zvládl na jedničku a byl oceněný ta Zlatýma globama a tak dále a tak dále. Ale je to docela neobvyklý použít vlastně komediální herce nebo herce z jiného prostředí a s jinýma zkušenostma, aby stvárnili tuhle postavu. Možná i kvůli tomu to měl takový úspěch. Tak jo, Maruška se vrátila. No, tak jo, jeli jsme bez tebe a teďka se teda můžeme vrátit k charakterům. Zkusme spojovat nějak je popsat, nebo jestli jsou dobře udělané nebo špatně. Myslíš jako postavy. No, ano. Jo. Dobře. No, má to fajn postavy. Má to dobrý postavy. Tak jedem dál. OK. Ne. Jsou tam dobře napsaný, propracovaný postavy, u kterých jakoby přesně víš, jaký jsou. Není to jako třeba, nevím, někde Arrow. kde se prostě objeví někdo, který umí mlátit do lidí, ale jinak nemá jako žádné vlastnosti osobnostní. Já vím, že se tady hrozně navážíme do Arrow, ale takhle špatný, co zase není. Je to hodně jsou špatný. Horší seriály, ale to je no. A jakože u všech je taky jasný, jaký mají motivace, je u nich, třeba o nich víme, jakože něco z jejich minulosti, jaký mají koníčky, jaký mají záliby, jaký mají ambice. Já vím, že je to taková kravina, ale prostě ne ve všech seriálech, prostě je to takhle udělaný. A
všechny ty postavy prochází určitým vývojem podle toho, co se kolem nich děje, podle toho, co Walter dělá. Prostě dělají pak třeba ve čtvrtý a pátý sérii věci, které bychom od nich vůbec nečekali v první sérii, a fakt podle mě na těch postavách se dobře odráží ty, jakože ty věci, co se prostě dějou, ty špatné věci, co se tam dějou, se odráží ve změnách a ve vývoji jejich osobností. A taky je hrozně cool věc ta, že se to hrozně odráží v barvách, kterýma jsou oblíkaný. Protože já jsem o tom četla článek, já vám pošlu pak takovou infografiku. A třeba Skyler, tak v první a druhé sérii nosí pořád bílou a žlutou. Pak nosí, pak začne nosit Skyler, Walterová manželka. A když se začne být špatný, tak začne nosit jakoby, pak už jako světle modrou. A když potom ona se potom taky černý, trošku propadne do toho špatného světa, tak má pak černou a tmavě modrou pořád. A to je hrozně cool. A to samý třeba... To si o tý fialový barvě, její ségry. Jo, no. Ta Marie, ta její sestra, která je trošku kleptoman, tak ta má fialovou. Pak v těch pár dílech, kdy ona má tu terapii a snaží se s tím vypořádat, tak má žlutou, jakože naději. A potom, když jakoby do toho se spadne, tak se zase pak má žlutý s fialovýma kalahotama nebo něco a pak má zase fialovou. A je to takhle u všech. On v tom článku, který jsem o tom četla, tak to ten člověk vysledoval. I Walter jakoby má ze začátku světlejší oblečení a pak jakoby se to mění podle jeho emocí. A taky Hank, jakože fakt, ale nejvíc poznat je to na té Skyler, na těch ženských, protože ženský vždycky nosí barevnější oblečení. Pošlu to, dám to do odkazu, dáme to do popisu, aby se lidi mohli podívat. A to je jakože fakt jenom jedna z těch drobností na těch postavách, který prostě tak dokreslují tak dobře. Ani si to nemusíme uvědomit, že jo? Ještě když měl takovou otázku, tam je vlastně takovej, řekněme, trend prostě nemocných postav nebo s nějakým psychologickým problémem. Je to jako, že pomáhá to tomu příběhu? No. No máš Walterovo syna, že jo? Máš Mary, jak jsi řekla, trochu kleptoman. Walter samotný. Mě třeba jako, osobně rozmišlala postava Waltera juniora, toho jeho syna. Myslíš Flynna? Jediná postava, která se absolutně nevyvíjí, furt netuší, co se děje, je to kripl a ještě k tomu prostě z něho udělají dementa. To bylo jako až moc, prostě. Nevím. Ale to je schválně, ne? No, však on je postižený a je trošku prostě hloupější. No. To mi přišlo jako až moc, jakože, nevím, stačilo by prostě, aby měl ty berle, a nebo prostě, že by byl trošku mentálně zaostalý, ale přišlo mi to až moc tlačení na pilu, jako, že, no, a prostě jako pro větší motivaci toho Voltra, ale přišlo mi trošku laciný, tady ta postava zrovna. No, ono je to právě tak, aby to podpořilo takový to, že máme litovat Voltra, protože on, že když byl mladý, tak založili s tím jeho kamarádem tu společnost vědeckou, a on se z ní pak nechal vyplatit asi za $2 a 3 korálky. A teď je ta společnost prostě multimilionová a on je prostě v dluzích a učí na střední škole, že jo. A to chce podpořit takový to, že Walter chudák, ještě má prostě postižené dítě a oni jsou tamhle bohatý, bezdětný a že jako si Walter zaslouží prostě. No. Zaslouží víc. A i on to tak vnímá, že jo? Hlavně Walter sám to tak vnímá, že prostě má horší osud než ten Gretchen a Elliot. Gretchen a Elliot. A měl by prostě dostat ten svůj. To, kam jsem vlastně směřoval ten dotaz, to bylo to, že ty postoje většinou mají každá z nich spoustu vad prostě. A i to je podle mě jako důvod, proč je to tak dobrý. Protože vlastně úplně každýho můžeš najít nějaký jakože obrovský vady, který ve většině případů jako jsou jejich i konec, pak nakonec. No, třeba Voltovo hrdost jo. A megalománie. Jako v tomhletom si myslím, že to je spíš hodně reálný seriál a hodně reálný psaní, protože to taky prostě v reálném životě. Protože když si představíš jiný seriály, tak ty postavy mají prostě chyby, jako typu Monika hodně uklízí a Rachel hodně brečí a tak. Ale není to prostě nic opravdový. Přátelé, jsou 20 let starý seriál, tam bych nechodil do týhle. Tak každý to třeba, zná, že? Ne, tam je ten problém spíš v tom, že sice vždycky má nějakou chybu, ale je tam na jednu epizodu a pak je to vyřešený na konci epizody. A to v reálném životě nemá, že jo? No, u těch ostatních seriálů. Tam bych viděl ten hlavní rozdíl.
Abych dal ještě poznámku tak ke scénáři, co jsem zapomněl, jak se pracuje s časem v tom seriálu a právě to takoby přidává k nějaký realističnosti, že třeba pátá série vlastně má obrovský skok v čase od té čtvrtý a některý díl se odehrává v rámci třeba opravdu hodiny, že je to prakticky skoro v reálném čase a občas se skočí v rámci jedné epizody o pár měsíců dopředu, tak se jakoby vidí ten biznis. Že nestrácí ten seriál a tvůrci čas zbytečnostma. Vždycky se řídí tím příběhem. Jo, to je super, no. Což je velice dobrá scénáristická práce. No, říkám, to jsou právě seriály typu Arrow, zase. Ne, dobře, jako spousta seriálů, ale který se prostě drží toho, že sezóna začne v září, protože se začne vysílat v září, pak jsou Vánoce v půlce sezóny a pak... Vánoční epizoda z Vánočního dnu, což je nejvíc epizoda. A potom to prostě končí někde na jeře nebo v létě, protože tam končí sezóna. Bonusový body za to, když to ty postavy okomentujou. A pak prostě na další série to začíná tím, kde jste byli v létě, to je prostě jak školní rok. To je hrozný. Proč se toho prostě tak strašně drží, nechápu to. Protože to prostě natáčí týden po týdnu a další týden to vysílají, jasně. I get it, ale je to strašný. Je to na nic, no. Těžko se od toho odpoukává, no. No, tak to je super. S tím souhlasím. Já jsem si tady optimisticky napsal kolonku vyprávěcí prostředky, ale nemám tušení, co bych o tom měl teďka říct. A tak o tom možná to, že je tam vždycky předestřená nějaká situace a nakonec, úplně jako na konci té epizody se ukáže, jakoby, kdo za tím všem stál. Myslím, že tušíte, na co narážím tady. Kytka. No, nějaká kytka, ano, třeba. A že je to prostě jakoby jednoduchý. Nikdo tam nemusí říct, ale prostě ukážou ti na konci jediným záběrem prostě a doháje to, co se stalo, je najednou teďka úplně temnější. Já. A děsně hustý. Ale to je skvělý moment. To je tam víckrát, no, ale tohle je jako úžasný moment. To právě myslím. To je ten prostředek, který mě teďka napadá. A všichni prostě víme, že v tom seriálu je jeden určitý člověk, od kterého, jakoby, který dělá čím dál tím horší věci, který by člověk od něj původně nečekal, ale pak už jako postupem času vždycky tě to, na začátku tě to šokuje, že jako je, dokáže být tak hroznej tam ta určitá postava, ale prostě pak už, jak se to víc posouvá, tak po tomhle tom už jakoby vlastně si říkám, že je schopný všeho. No, to je jedno. Mě napadla ještě taková srandička, že vlastně to, ten Walter White, on je takovej zlej MacGyver. On neustále řeší nějaký problémy, jak mu prostě furt hrozí prostě DEA, protidrogová jednotka, jak mu hrozí ostatní bosové kriminální. A on se furt snaží vyrovnávat na tu neutrální linii, na tu neutrální úroveň, aby on byl v pohodě a všichni byli v bezpečí. A neustále furt řeší nějaký problémy. To je strašně cool, ta Walterova moralita, protože my jsme na to právě teď koukali jakoby s přítelem a on se dostane do určitýho bodu, kdy už prostě ty jeho původní cíle jsou splněný. Jakože má reputaci, má třeba 80 milionů dolarů a stejně chce pořád víc. A my jsme si prostě říkali, to už prostě není o té rodině. Už to není o těch jeho morálních cílích původních, že chtěl někomu pomoct nebo sobě pomoct. Už je to jenom prostě o té jeho megalomanii. A on to pak jako na konci přizná i tý Skyler, ale vlastně je těžký najít tu linii, kdy ještě jakoby za začátku si to odůvodňuje a pak stejně na konci říká, dělal jsem to všechno pro rodinu, ale to prostě není pravda. A je zajímavý sledovat ten jeho vývoj od toho prostě milující otec, který se chce postarat o svý nenarozený dítě a k tomu prostě blázen. Psychopat, tak. Tak já bych ještě for posterity řekl, že ty rybíly na konci se mi strašně, strašně líbí. To jako kdyby dělalo víc seriálů, tak úplně super. I když pak by to možná bylo levný. Ty, co se ti líbí? No ty rybíly na konci epizody, jakože ty je velice úderný. Když už je to tak dobře napsaný prostě, že to nečekáš vůbec. Jakože? My jsme to čekali, nebo naopak čekáš, ale oni se ty tvůrci nebojí ti to opravdu vpálit do obliče, že opravdu je to takhle a se vším všude prostě to natvrdo jede k tomu hroznému konci. Jo. A je to strašný, já jsem z toho byla tak smutná. Já tady, když jsem se na to dívala poprvé, tak jsem byla ještě jako menší a ještě jsem neměla tolik životních zkušeností. A když jsem se na to dívala podruhý, tak prostě jsem vždycky říkala, chudák ten Jesse, prostě on má tak strašný život, on je tak prostě poničený, on musí mít takový trauma, prostě jak může žít, chtěl jsem je z toho úplně brečet. A
Ty jo. Ve mě to dostávalo. A právě proto je to tak dobrý seriál, ale některý díly, jakože jsme měli mít třeba ten díl, jak je tam to dítě s tím bankomatem na hlavě, jestli si pamatujete. To není dítě s bankomatem na hlavě. Ne, ten, jak je tam ten týpek, který mu to spadne a on tam má to dítě, že jo. Aha. A Jesse, Jesse se od něj stará celou tu epizodu a pak ho musí vynést ven a říká jako, zakryj si oči, jako když jsme hráli tu hru, prostě ať aby neviděl tamto. A já říkám, to je tak strašně špatný. A když jsem si vzpomněla, že ten díl přichází, tak jsem prostě chtěla, aby jsme ho přeskočili, protože je to tak silný. Ale nedokážeš to přeskočit, protože je to hrozně dobrý. No a tady paradoxně bych řekl, že je můj největší problém s tím seriálem. Je to na mě až moc temný v těch momentech. Že až se mi tak... Jakože dobře, že to konfrontuju, ale mě osobně už je to moc. Já radši teda, kdyby to nedělali. Tak to je ten prvek toho realismu. Zase. Právě. Já jenom tady říkám, že to je asi jediná věc, co shledávám ne tak likeable na tom seriálu. Jakože pro mě, jakmile přijde na děti, tak jako jo, no. To jsem prostě v kon, to jako nemůžu. No to... a zvlášť to, co se stane asi v té předposlední někdy epizodě s Voltovou vlastní dcerou, na což velice nenápadně tady poukazuju, tak to bylo úplně nejhorší. A když se nic nestalo, ne? No jako, ale prostě ty emoce, co tam máš, no, že to během 5 minut vyřešený, ale prostě je to strašně děsivý. Jako je, no. A to dítě tam fakt brečí hrozně moc. No, jako je to, já... to takový děsivý. Dokážu si představit, že ještě pro rodiče s dětma úplně wow. Fuj. No, tak my to máme tak jako zprostředkovaně tady, že jo? Oh, okay. Jakože kvůli tomu, že mám prostě malou segru. Jo. A jako prostě víš, jaký to je. No. Tak jo, segra. Herci, casting, jejich výkony, jak moc jsou dobrý? Všichni super. Nechápu, proč všichni hejtujou Anu Gunn. Která hraje Skyler a všichni úplně nenávidí a prostě oni utočili osobně na tu herečku a takový ty klasický věci, jakože výhrušky smrti a nenávistný dopisy, jenom prostě proto, že hrála postavu Skyler, která jako všichni řeknou, jo, prostě manželka, která pořád ho otravuje a tak, ale ona prostě, co byste dělali vy v té situaci, že jo? Já bych asi dělala úplně to samý, co Skyler, že jo? Ona se ještě pořád snažila s ním komunikovat a prostě, Walter, musíš mi říct, co se děje, že jo? Jsme manželé a takhle a lidi prostě, to je kráva, nenechá ho tamhle vařit drogy. No, okay, takže herci prostě... Herci dobrý. Herci prostě 100% super. Tam jako asi není co řešit, podle mě. Ale u jiných seriálů se nám tohle ta kolonka bude hodit, podle mě. Tam se něco najde rozhodně. Kozí kinematograficky a práce s kamerou a všechny ty věci, co normálnímu oku diváka ujde. A tak jako tady je to speciálního. Je to dost viditelný, jakoby ty postupy, nebo prostě, když se řekne Breaking Bad, tak si všichni vybaví právě, jak zmiňovala Maruš, tu hru s těma barvama. Jakoby podle mě je příznačný to, že vlastně ten perník, co oni vaří, tak je vlastně modrej. Ta modrá barva se hodně často vyskytuje v tom seriálu a působí tam, nevím přesně, jakoby jak, ale jako říká se, že modrá barva je nějaká ta melancholická, symbol vody, symbol plynutí, možná taky z toho hlediska. S barvama se hraje úplně promyšleně a velice důsledně. Zabírání kamery, častý point of view záběry. Na lopatě, jo no. Třeba často i z předmětů, třeba ze zbraně, že vlastně kamera je jakoby připevněná napevno k nějakému předmětu a celý prostředí se jakoby otřásá a točí a je vlastně jako zafixována na tom jednom bodu, nebo na lopatu, to je taky častý, nebo pohledy z tašek, z zabíratelných prostředí, jakoby záběry z ledničky, záběry ze skřínky, kde jsou peníze. To je často používaný. Jo, to je super. No, to bych rád dělal, ale nemáme na to rozpočet. No, takže... no tak. To, dát kamery do skřínky není tak těžký. No to bys, co si myslíš? Mě to musí nasvěcet tu skřínku zeměřit nějak. Potenciálně. To je jedno. Tady zacházíme někam úplně pryč. No a ta kinematografie je super. Jo no, to je to vizuálně moc hezký. Právě a přitom používali úplně různý postupy. Nebáli se mít občas rychlej střih, nebáli se dělat dlouhatánský záběry. Myslím, dá se tam najít všechno a opět se to podřizuje prostě tomu příběhu. Je to, anebo vykreslování psychologie postav.
vlastně veškerý styl toho seriálu se podřizuje velice, velice přísně k tomu, aby se vykreslily postavy a aby se posunul dej dopředu. Tak pojďme přejít teda k tomu verdiktu. Teď jsme někdy udeřili na 40 minut. Takže jak jsem říkal, každý má tedy doufám připravený nějaký verdikt a procentní skóre od 0 do 100%, co byste dali tomuhle seriálu. Kdo chce začít? Ty chceš začít. Já chci začít. OK, já jsem jediný z nás, kdo si Breaking Bad nedal na seznam 5 nejlepších seriálů, protože jsem našel 5 lepších, to je jediný ten důvod. A už z toho, co jsem říkal o té temnotě toho seriálu, která se na to na mě gestikuluje, ať ubřu, tak to je jediný, co tomu ubírá nějaký procent. A já bych dal Breaking Bad 95% a řekl bych, že se na to určitě každý musí podívat. White people, right? Tak se gra. Já bych nedala Breaking Bad 95%. Protože to je hrozně moc. A jakože je to fakt dobrý, ale některé věci mi tam jako asi vadí. A třeba mi vadí ty scény ve španělštině, kterým nerozumím. To je schválně. Já vím, že je to schválně, ale mi to strašně vadilo. A taky někdy ještě, no to je jedna. Ale dala bych tomu 89%. Ježišmarja. Co? Ne, povídej. No. Když jsem dělal jako kraměla na tomu 200% nebo tak. Protože jakože, když už něco má na 90, tak už to jako je to pík, to pík. Já si chci nechat jako rezervu, ale říkám, je to strašně dobrý. Jsem z toho úplně v háji, když to vidím, tak jsem úplně hotová a miluju to a je to perfektní. Není to perfektní. Nic nemůže být perfektní, opravuju se. No, jo, necháme to takhle. A doporučíš teda lidem, aby se na to podívali? Ano, ale vím, že to není pro každýho a vím, že někdo, kdo třeba koho nezajímají seriály jako obecně a třeba takový ty věci s kamerou a ta barevná symbologie, ten barevný symbolismus, takže ho to zase tolik nechytne, protože v tom neuvidí ty geniální věci. Aha. Takže jako to nebudu spát každému, ale lidem, který o tom něco ví, tak 100% ně. Určitě jo. Jako který ví něco o drogách. Ano, kozís. Takže, tím se dostane. Kozís? Cože? Se tam vysmíchal teďka, nebo co to bylo? Šňupnul kokain. A, jasně, chápu. Co to za Pavel očividně neví nic o drogách. Pojďme dál. Je to pravda. Tak kozís. Já bych tomu seriálu vpálil hodnocení 98 ze 100. Protože už jsem ho vlastně viděl, protože jsem na to díval spolubydla nedávno, po druhý, tak jsem to viděl vlastně po třetí a já jsem byl v sedmém nebi blahem z toho, jak si pamatuju prostě ty určitý scény, ale jak je to úplně, úplně božsky prostě vymyšlený. Má to jenom 5 sérií, zbytečně to nic neprotahuje, všechno tam funguje jak má a ty 2 body ubírám za Walta Juniora. No a za ty scény, kdy pořád jí snídani. To bylo super, to je zase jako to postupnosti realismu, no, jako prostě roztáhnutí toho času, že prostě ukážou tu nudu a běžnost dne té postavy. No jasně, já tomu rozumím a vám si pak prostě nějaký jakože lidi, kteří chtějí nějakou lehkou zábavu, lehce konzumovatelnou, jasně, mají menší attention span a nemají prostě kapacitu na to uvědomit si, že aha, tohle je prvek realismu, že to je ve skutečnosti nuda a řeknou, to je nuda, ale a jdou pryč. On je to napínavý seriál, když to neuvažuješ takhle. Jako je to napínavý. Já jsem v životě nebyla tak napjatá, jako u té scény. Warm. Pokračuj. Jako u té scény, kdy Gustavo je v té garáži a Walter mu tam dal bombu pod auto a Gustavo se zastaví a dívá se. A Walter je na protějším baráku přes ulici a Gustavo hledá očima a Walter tam jenom tak stojí a nehejbá se a doufá, že ho neuvidí. A v životě se nebá tak napjatá, jako u téhle scény. To je jako ne, že ne. Rozpojos hermanos. Rozpojos hermanos. Takže Kozis by doporučil každému, já většině asi lidí, kromě těch, co nemají fakt rádi ty temné věci, dokážu si představit, tam jsou některé momenty, kde by se mohli zbláznit. Asi lidi, co nemají rádi násilí, no. Třeba, to násilí třeba tam docela naturalistický. Tak to bych asi taky nedoporučil tady každému. Jo, no. Já bych to doporučila, jakože lidem z naší sociální sféry, jako jo. Lidi, co faní seriálům, tak prostě je must, prostě.
No, jasně. Kdo si říká, že se dá jako ne seriál. Těm lidem, co říkají, jo, já sleduju Seroše, kouknu se na Big Bang Theory. Ale jakože... A Walking Dead. No. Ale jako jo, většině lidí jo. Ale prostě musí to být člověk, který to prostě chce konzumovat seriál ne kvůli tomu, aby vypnul po práci, ale aby se fakt podíval na dobrý to je pravda, kus no. umění. Jasně. Vyžaduje to trošku práci od toho samého diváka, no. No právě, no přesně tak. Kdo je ochotnej nad tím seriálem jakoby přemýšlet, když se na něj dívá a prostě zapojovat. No, jak říkáš, no, přesně tak. Tak, to velice hezky řečeno, takže finální procento našeho podcastu je 94% pro Breaking Bad. 94 jsem se narodila, ej. Výborně. A umřel Kurt Cobain a narodil si Justin Bieber. Jo, no, Justin Bieber je narozený den přede mnou. Snap. My jsme stejně starý. Tak to mnoho věcí vysvětluje, anebo taky ne. Tak, baby, okay. Přejdeme k další části, kdy vybereme seriál, kterému se budeme věnovat příště, někdy a za měsíc, jestli to klapne teda. A do této kategorie bych zařadil i seriály, které nám navrhli naši diváci v komentářích na YouTube a na Facebooku, čili žádné seriály. Ale naši fanoušci určitě ví, že můžou komentovat a napsat nám a zařadíme to do slosování. My máme nějaký fanoušky? Jsem... Hele, já bych rád poděkoval Markétě Wolfu, kterou jsem potkal v tramvaji a řekla mi, že nás poslouchala. Takže to bylo dobrý. A klasický, kdo poslouchal až sem, napíše do komentářů, že je Jana Pauzerová pivo 2017 a dostane od Jany pivo. Ok, pokračuj. Ok. Takže tak abych rád slyšel vaše nominace a každý dá stejnou pravděpodobnost. Takže, Maruško? O čem bys chtěla mluvit? No dobře, tak Kozís? Kozís první? Ty něco vymyslí mezi tím? No, já bych se rád přesunul... A jo, ještě jedna věc, ještě jedna věc. Rád bych z vás vymohl přísahu, že pokud ten seriál neznáte, nebo jste neviděli, tak se na pár epizod kouknete. Abychom měli fakt ale o čem mluvit vybrat příště. Něco ještě, co jsme viděli. No tak to je na uvážení každýho, že jo? Bude tam ta šance. Jakože po zkouškovi můžem vybrat něco, co jsem neviděla. Ale teď bychom mohli zkusit. No dobře. Dobře, já dávám něco, co jsem viděla, takže v pohodě. Takže to na Kozízovi. No, já bych... Tak jo. Tak a chtěl... I kdybyste si mysleli, že je to úplná kravina, tak aspoň na pár epizod doporučených tím, kdo to navrh. Se kouknout. Je to v pohodě? Jo, tak ať Kozíz řekne. Jo, ale Kozíz neřek ano. Já se bojím, že se pak na to nekoukne. Já chci Ricka a Mortyho, abych přesídl do animované tvorby, ale vím, že jste to asi neviděli a asi se vám do toho nebude. My jsme to oba viděli. To zjistí, jsme to oba viděli. My jsme to oba viděli. No, super, tak Ricka a Morty. On nás nezná, tyho. No, dobře, tak bez vás. Ricka a Morty jako zjistilo. Já bych rád. Sigra, jsi v pohodě? Jo. Jenom čekám na nějakou reakci od Kozíze, my jsme ho trošku to překřičeli. To co já jsem řekl svůj to a ještě jsem neslyšel žádnou další možnost, tak čekám. Jo, sorry. Já bych chtěl, a tady budu vybírat takový seriál, který se nedostal těsně do mojí top 5 a moje volba je Orphan Black. Protože teď začne pátá série a myslím, že je to velice dobrý seriál, na který se skoro nikdo nekouk, kromě Kalíka. Jsi neviděla to čtvrtou nebo kolikátou. Nevadí. Tak to je na ten se mi nechce dívat. Mně se líbí oba návrhy. No, Kozí, jsi to viděl? To. Já viděl jsem první díl první série a nechytlo mě to. No tak to je jako u všech dobrých seriálů prvních pár dílů je na nic. Je to fakt dobrý hlavně z toho hereckého hlediska. Kromě Breaking Bad. Ano. Za mě... Jako já chci navrhnout něco kontroverzního, o čem nebudeme, na čím nebudeme jenom slintat. A na co se zrovna teď dívám, takže určitě už víte, že bych chtěla navrhnout Dextra, který má taky úžasných první dvě série a dalších šest je takových, o kterých si můžeme popovídat. Ok, Dextra je velice dobrá volba. Tak jo, já roztočím svůj generátor náhodných čísel. A je to Segra. Budeme se bavit o Dextrovi. A jak mám vědět, co jsi hodil? Co jsi teď podváděl? Segra to vidí. Hodil šestku. Zařadil jsem nás podle toho, jaký pořadí jsme to řekli a hodil jsem šestku. Takže šestka jako trojka. Chápu ten číselný systém. Ne, jedna, dva si byl ty, tři, čtyři, já a pět, šest Segra. Je jako, to jednoduchý. Já bych se, jako asi taky bych se klidně bavila o Rickovi a Mortym. Ne, ale dáme jako... Dextra. Ale okej. Okay, Rick a Morty zůstane v tom osudí, že jo, příslovečným, zase na příště. Jo, dobře. Jako,
nejsem z toho taky nejvíc nadšená, jak bych mohla být, ale jako bude to fajn. Podle mě jo, ten Dexter má super momenty a několik super sérií, které se dají spočítat na třech prstech jedné ruky. Amputované ruky. Ale jakože má tam super, super aspekty a můžeme se samozřejmě bavit o tom, proč to šlo tak strašně do háje, jak to šlo a proč. Zase z toho stala romantická komedie, no. A postavy byly hloupý, strašně moc. No, ale to až příště. Tak jo, teďka ještě než se rozjdem, rád bych se vás zeptal, teďka už ve spoilerové části, kdo je vaše nejoblíbenější postava z Breaking Bad. Jesse. Řekl jsi Jesse. Jesse. Ne, to říká, jak to říká Walter, prostě vždycky. Jesse. No. Jesse. A proč? Protože bitch. On je ve skutečnosti bitch. On je ve skutečnosti hrozně dobrý člověk. On by jakoby, on totiž akorát, on je hrozně chytrej. On má hrozný potenciál, akorát prostě vyrostl v blbým prostředí, dostal se ke špatným lidem a možná, kdyby pak se přestěhoval zpátky k rodičům, nebo si nechal od nich poradit a nedal se dohromady s Walterem, že jo, do toho, tak by měl dobrý život. Vy víte, že prostě měl tu přítelkyni s tím dítětem, že jo? Jo. A byl prostě hodně, hodně hodnej na ně a byl strašně šťastný, že prostě má ženu a že má to dítě a víte, jak se prostě vždycky staral o ty děti hezky. Mm-hmm. A myslím si, že by to mohl být jako fakt člověk s dobrým potenciálem, co by mohl mít dobrý, šťastný život. Normální, prostě průměrný, šťastný život. A pak ho potkal Walter a pokaždý, když prostě... Jo, no. A Jesse chtěl vždycky pryč. Aha. Šel do rehab, prostě chtěl vylepšit svůj život, chtěl prostě obrátit list, nefetoval. A pak vždycky přišel Walter a udělal něco hroznýho mu, nebo ho donutil udělat něco hroznýho, nebo ho vydíral nějak, a pak prostě úplně mu zničil život a Jesse už se z toho nikdy nedostane. A je to sice super, jakoby záležitost dramatu a zápletky, je to super, jako z našeho diváckého hlediska je to strašně zajímavý, ale já když si na něj vzpomenu, tak je mi prostě dobré. Chudák, fakt chudák kluk. Já jsem to říkala celý ten druhý rewatch, prostě říkám, chudák Jesse, jen se to fakt nezaslouží. Proč ho Walter nenechá na pokoji? Proč už ho nenechá na pokoji? No, tak. Mám k němu hrozný vztah takhle. Tak já bych to jako souhlasil s Maroškou, že tam opravdu bylo hrozně líto Jesseho Pinkmana. Ale za sebe bych asi vyzdvihl záporáka Gustava Fringa. Protože mi přijde jako jeden z nejlepších záporáků, co jsem vlastně kdy viděl a vlastně je to rovnocenej nepřítel pro hlavní postavu Waltera Whitea. Tom, jakou má intuici, jak je chytrej a ta jeho děsivost, ten jeho klid a kulatý brejličky naleštěný s tím, jak je to vlastně taky psychopat. A myslím, že je to skvěle napsaná postava a opravdu důstojný protivník pro hlavní postavu. Tak. No jasně. Jakože nejlíp napsaná postava bych asi řekla něco jiného. To bych asi řekla, že jako Walter, ale prostě Jesse, já nevím, já jsem ho řekla, protože k němu mám ten citový vztah. No, v pohodě, že jo, na to se ptám. Já jsem, když jsem se na těch fakt zamyslel, jak jsem překvapil sám sebe, kde je moje nejoblíbenější postava. Je to Hank, protože Hank je hrozně badass a zároveň jakože ta jeho rovina, kdy na začátku je to prostě idiot, prostě hlučnej, co si dělá vlastní pivo a je úplně otravnej. A pak najednou prostě se i z takovýhle hrozný postavy stane, kdo má fakt hloubku. Zvlášť potom, kdy je postřelený těma dvojčatama, že jo, a vyřídí je, což je taky epický moment. A nejhorší je, jak prostě zjistí, že Walter je Walter. V tu chvíli, kdy zjistí, že Walter, tak prostě to jde do tragédie úplný. Ale fakt, jakoby, skvělá postava. Tak je mi ho. Mě jich vše hrozně líto. Jo, no. Jakože trochu míně mi líto Skyler, protože ona to nese tak statečně, ona je taková taky BDS, jako. Ona se to prostě nepřipouští, jakože to moc. Ale taky je mi strašně líto Henka a hlavně T. Marie, že jo? Což to nikdy... Ok, kromě toho, že ukradla boty, tak prostě nikdy neudělala nic špatného, čím by si tohle zasloužila. Kleptomanie je v cajku. Tak jo. Máte ještě někdo nějaký moment, co byste vyzvihli, nebo jakou charakteristiku toho seriálu? Asi tak tisíc. Máme asi ještě tak 5 minut. To, jak se lidi potkají s lidma, o kterých neví, že pak jdou do práce řídit letadla, který pak někam spadnou, protože ten první člověk, co se s ním potkal a neví, že je to on, tak mu prostě zabil dceru den potom a prostě je to úplně geniální. Je to geniální.
A vlastně geniální věc, kterou jsem si uvědomila až při tom druhém, je, že vlastně za všechno může Walter. On může za to, že spadly ty letadla. Vůbec za všechno může Walter. A on si to prostě nepřipouští. On řekne, já jsem to dělal pro rodinu a já, ne, já jsem, protože to není moje vina, že spadly ty letadla. Jako ty letadla jsou vlastně nějaká metafora, co jsem se aspoň teda dočet, jak to mysleli, že Walter byl prostě dosah, dopad i tam, kam by vůbec nečekal. No právě, že jo. On dělá tolik drog, hrozně silných drog, který zničí strašně moc životů. Strašně moc lidí kvůli tomu umírá, i když on to nevidí a seriál to nevidí, ale ten jeho dosah je obrovský. A on, když je s tím pak konfrontovaný, jak mají v té tělocvičně takový to, takovou tu schůzku a děti říkají, jakože, že jim to líto a jakože koho znali a tohleto. A Walter tam přijde, vezme ten mikrák a říká, ale když si to vezmete, tak je to jenom třetí nejhorší letecká katastrofa. Takže je to vlastně v pohodě, mohlo to být víc, já se to nemůžu. A tohle je ten černý humor, ano. Jakože nebylo to tak hrozný, já jsem neudělal nic zas tak hroznýho. To je super. Jo, Segreš, taková nesouvisející otázka s tím, co jsme tady probírali, když to nebyla. Jaká je definice protagonisty? Protagonisty? Aha. Protagonista jakože je někdo, kdo na sebe prostě tím, kdo má takovou osobnost, tím jak se... Protagonista toho příběhu, sorry, tahnu to blbě. Jakoby, jo, protagonista, jo, takhle, ty jsi nechtěl definit. Ne. Okay. Ale dobrý, to jo, překvapil jsi mě. Protagonista Breaking Bad, jakože? Já nevím, to je trick question, ty chceš slyšet něco jiného. Kouzíš si myslí něco jiného než já totiž, já vím, že to má blbě. Jako? Nebo spíš, kdo je antagonista, tak jak je definovaný? No to je na tom právě to dobrý, že jo? Protože Walter začne jako protagonista a skončí jako antagonista. Přesně, děkuju, ano, ha, ha. A protagonista je hlavní postava příběhu, antagonista je ten, kdo hraje proti němu, ať už je kladák nebo záporák. Jo, proto no je tak Hank jako ten antagonista. V tomhle případě, jako ze začátku je Hank, v určitý momentě je Hank antagonista, ale já, pro mě osobně, já už pak nefandím Walterovi okay. v čtvrtí a v páté sérii. Dobře. Já chci, aby ho chytli, aby měl Jesse pokoj. A aby prostě Skyler, aby Hank nemusel umřít a aby všichni měli pokoj od toho kreténa. Jako fakt. Já už prostě ze začátku, když to vidíš poprvé, tak mu fandíš a říkáš prostě americký blbej systém a to. Ale teď, když jsem to viděla a už ho znám, tak jsem si prostě hned v těch prvních dílech řekla, to je idiot, prostě on, Gretchen a Elliot mi nabízeli ty peníze. A on kdyby neměl tu svoji hrdost a ty svoje blbý komplexy, tak prostě ty peníze vzal a celý seriál by se nestal, že jo? Ale i když prostě tisíckrát měl jiný řešení, nemusel v tom pokračovat, už měl dost peněz, tak vždycky pokračoval a dělal ještě horší věci. A to už pak není ten člověk, který mu ze začátku fandíš. Chudák pán, prostě má těhotnou ženu a nechtí mu zaplatit pojištění. No, to už pak jako vůbec. Pak si říkáš, je to psychopat, když umře, budou mít pokoj. Dobrý, konec. Tak Ozís, ještě něco o tebe tam je? Nějaký uzavření vhodný? Nebo tak? Jo, já bych chtěl ještě krátkou vzupku, že vlastně v Breaking Bad je jeden z mála amerických seriálů, který tuší a absolutně přesně ví, kde je Česká republika. Jo. Jo, no, to oni pak vlastně exportujou ty přesně, no, největší trh v celý Evropě je v Česku, což je vlastně pravda, no, s Parníkem. Oh, to je zajímavé, že jak se na, mě osobně se to vůbec nedotýká, jako nepřijde mi, že by to byl takový obyt. Ale je to docela problém s Pikem, jakože velký. Jakože já mám, prostě znám několik... Ne, nemám, já jsem to ani v životě jako neviděla fyzicky, jak to vypadá. Ale jakože ani jako jinou drogu, možná jsem viděla trávu, jak vypadá, ale chápeš, znám prostě třeba tři lidi, co mi řeknou, jo, já jsem byl jednu dobu prostě závislý na Piku. Kozís. Ne, Kozís ne. Dobrý, no to ještě neřek. Tomu jsem se ještě nedopracoval. Sorry, Kozís. Tohle je running joke toho podcastu, jestli závislý. Víš, co to byl hrozný problém u nás na český, že jo? V Singru to hrozně jelo. V Singer pubu. Tam bylo hrozně moc těch věcí a tak. Jednu dobu. A teď už to tak jako moc není, ale to bylo strašně jakoby proslulý tím, že je to takový místo. To, co jsem slyšela. Tak jo. Protože se budeme snažit tyhle ty segmenty jakoby narvat do jedné hodiny, což myslím, že se povedlo tak akorát. Já za hodinu jedu do Brna. Tady se rozloučíme.
Vážení diváci, děkujeme vám za poslech a budeme vděční za jakýkoliv komentáře, recenze, návrhy na další seriály, co můžeme recenzovat. Mrk, mrk. Hashtag je nepouzirová 2K17. Jo, jo, děkujeme. A... je ti jasný, že nikdo si o to neřekl ještě. A můžu se zeptat, kdo z naší skupiny se skrývá pod nickem Hitler did nothing wrong? Volodě. Já to koukám teďkom celou hodinu, teda, přemýšlím, kdo by to mohl být. Já jsem typoval Zibíka teda, ale... Ne, Zibík se to neobjevil ještě. Já musím na záchod. Segra musí na záchod. A taky. Můžete nás teda sledovat na stránkách podcastpsp.wordpress.com, kde kromě každý nové epizody podcastu dostanete určitě blogposty o naší aktivitě v jiných uměleckých oblastech. Maruška by se chtěla nějak zpropagovat na internetu? Ano, tak to děláme vždycky, ne? No. Tak mě můžete najít na Instagramu dupísek, anebo přijďte v Brně do hospody The Immigrant, kde si s vámi ráda pokecám. A pokud napíšete do komentářů hashtag The Immigrant, tak dostanete od Marušky pivo. Jo, no jo, klidně, v pohodě. Jo, to je vše. Ahoj. Super, Kozí, máš něco? Mě můžete najít, když mě budete hledat. Výborně. No ještě nás samozřejmě najdete na YouTube a epizody jsou ke stažení v MP3, pokud se nechcete dívat na YouTube. Jakože Kozí, jsme se tě často snažíme najít, ale jako ne, no, vždycky to ne. Ne všude je vyfina. Děkujeme. Tak jo, pa pa. Tak čau. Zatím. Say my name, Mr. White. Goddamn right.